Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj Martin, já tě vítám u 7 e-commerce typů. Ahoj Natálko. Dnes se spolu pozrieme na fulltextové vyhledávání na Google a Seznamě. Čím začneme? No, začneme vlastně tím, co jsou ty vyhledávače. Vlastně, když si cokoliv vyhledáte na internetu, tak si zadáte třeba na Seznam nebo na Google, že hledáte třeba domy v Praze. Tak a na základě toho dotazu potom ten vyhledávač vám poskytne nějaký seznam výsledku vyhledávání. A v podstatě dneska si povím o tom, jak ten seznam vlastně vzniká a podobné věci. Tak jako to teda funguje? Chcem si najít dom v Prahe. Jo. V podstatě nejdřív začnu s nějakou historií trochu. Mm-hmm. Vlastně, když byl internet ještě menší, třeba v nějakých 90. letech, tak fungovaly nějaký starší vyhledávače, které dneska jsou rozšířené, jsou úplně zaniklý, který řadili ty výsledky ručně pomocí nějakých lidí. Prostě lidi přišli, prošli nějaký set stránek na internetu a podle toho, jak si mysleli, že to je relevantní, tak zřadili ty výsledky pod sebe. Třeba pro výraz domy v Praze, prošli větší část internetu, co tenkrát existoval, a ručně se řadili prostě první výsledek, druhý výsledek, třetí výsledek. Postupem času, jak vlastně internet začal se zvětšovat, tak tohle přestalo být možný vůbec dělat a nebylo to efektivní. Tak potom přišli vlastně první hledávači, kteří měli nějaký strojový algoritmy, který hodnotili ty stránky a vlastně začalo to být takový víc automatický, dokázali pojmout daleko víc toho obsahu a ten výsledek potom byl daleko víc relevantní než ty výsledky, které řadili lidi. Takže potom vlastně ten trh se přesunul na ty strojový vyhledávače, což je jako nejznámější dneska je Google. Mm-hmm. No nevím si představit, že moja práce na NAPON by byla zaraďovat takéto dotazy. Tak keď chcem nájsť teda ten dom, napíšem dotaz, Google mi vyhodí nějaké výsledky. Mm-hmm. Podle čeho? V podstatě Google má obrovskou databázi stránek, co existují na internetu. Nemusí tam mít všechny stránky, v podstatě o všech stránkách nemusí třeba ani vědět. Jde o to, aby vlastně, nejdřív pokud máte nějaký web, tak musíte tomu vyhledávat, ať už je Google, Seznam, nebo třeba Yandex v Rusku, nebo něco jiného, říct, že ta stránka vůbec existuje. To můžete více způsoby. V podstatě, jak fungují ty vyhledávače, tak oni prochází vlastně různý weby. A pokud nějaký web, který právě ten vyhledávač prochází, má někde třeba v textu odkaz na váš web, novej, tak prostě se pustí se po té stopě k vašemu odkazu a potom zjistí, že váš web vlastně existuje. To je taková jedna možnost, která asi pro začátek nebude úplně dobrá, protože nevíte nikdy, kdy vlastně na ten odkaz narazí. Může to být třeba za půl roku. Mm-hmm. Takže můžete tomu pomoci třeba tím, že si založíte službu Google Search Console, do které vlastně zaregistrujete svůj web, strčíte tam sitemapu svého webu a potom vlastně Google bude vědět, ale existuje nějaký nový web a tady vlastně celá struktura jeho obsahu, tak to postupně procházet. Je to zadarmo, předpokládám? Ano, to je služba zadarmo. Mm-hmm. A obdobnou službu má vlastně nově třeba rok a půl i Seznam mm-hmm. český. No a dala jsem teda takto tu svou stránku a potom čo? Teď vlastně musíš počkat, než nějakým způsobem ten vyhledávač, ten web projde, zjistí, co tam se nachází a nějak si to zařadí, vlastně, co je tam za obsah, jak je to kvalitní, jestli to je třeba podobně, jak má někdo jiný obsah, trošku někdy z dřívejška, nebo je to něco úplně super novýho. Mm-hmm. V podstatě, jak vyhledávače prochází ty weby, existují nástroje, kterým se říkají roboti, boti nebo spajdři, kteří vlastně prochází ten web. Vlastně ten robot přijde nějakou stránku toho webu a pak projde ji, zjistí, co tam za obsah, pročte to, podívá se na nějaké obrázky, nějaké odkazy a potom vlastně jde po stopě těch odkazů a z jedné stránky, v podstatě když turista jde po turistických značkách nebo po křižovatkách, tak on najde jednu stopu
aby po ní dál přes několik odkazů. A tak to prostě se snaží projít celý ten web. Dá se odhadnout, kolko to trvá například? Záleží, jak je ten web rozsáhlý, jak moc odkazů vlastně vede na každou stránku z toho webu. To znamená, že je dobrý mít různý typy odkazů na stejné stránky, typicky mít třeba menu, mít nějaké odkazy v patičkách, mít odkazy třeba z produktové strany, jako tabličku navigaci, nebo z nějakých třeba článků mít odkazy zase někam jinam na svůj web, tak to pěkně prolinkovat. Potom vlastně máš větší šanci, že ten web bude projít celý, nebo s největší část z něho, a bude to rychlejší. S tím, že obvykle, když nějaký běžný nový web má, dejme tomu, třeba pár tisíc postránek, tak Google ho celkem slušně zaindexuje třeba během měsíce, že prostě větší část toho webu bude v indexu. A potom s tím může pracovat. U Seznamu český je to trochu složitější, protože nemá takový kapacity na to procházení a o těch webech se třeba nedozví ani tak rychle, takže to může trvat delší dobu. Ale jak jsme se vlastně bavili jednou o tom, že vlastně v Mergáru je aplikace Seznam Index Checker, která vlastně všechny ty stránky natvrdo zašle tomu robotovi seznamovýmu, aby ty stránky prošel. A potom vlastně to trvá, obvykle to potom třeba trvá taková 5000 stránka, aby se zainvestoval větší část tý, tak trvá třeba, nevím, pár týdnů, 3-4 týdny. Takže to zrychlí asi určitě, protože pokud seznamu nepomůžete, tak se často stává, že třeba větší část webu projde až za pár měsíců. Což může být docela blbý, pokud máte třeba nějaký e-shop se sezónním zbožím, tak v začátku prostě vůbec se nebudete zobrazovat s některýma produktama, které jsou pro nás důležitý. Třeba když jsme teďka nahodili plavky na nějaký nový e-shop, tak na seznamu se pravděpodobně neobjeví tuto sezonu. Robot teda prezerá ty stránky. Kolko času má na tvůj web? Ten robot vlastně chce projít co největší část internetu. To znamená, že vlastně třeba během jednoho dne přiřadí tvýmu webu jenom nějaký čas. Ten čas může být různý, podle toho třeba, jak je ten web důležitý a podobně. A taky jak moc třeba hážeš tomu robotovi klacky pod nohy nějakýma v podstatě věcma, který mu stěžují práci třeba duplicitním obsahem nebo nějakýma nefunkčním odkazem a podobně věcma. Tomuhle se říká crawl budget. A dejme tomu, že v podstatě na tvůj web má vyhledávač, no ten robot, čas půl minuty denně. A během toho chce co projít co nejvíc stránek. A ty to můžeš pomoci buď to tím, že ten web bude rychle se načítat. To znamená, že on vlastně za tu půl minuty projde co nejvíc stránek. Takže potom třeba pokud se ten web načítá vteřinu, tak projde třeba 30 stránek. A pokud se ten web načítá 5 vteřin, tak projde třeba jenom 6 stránek. Takže potom může být trochu v nevýhodě, pokud máš pomalý web třeba, nebo tam jsou nějaké špatné odkazy, vlastně ho posíláš někam jinam, kde nic není, takže on ztrácí čas. A ty potom v podstatě máš menší čas pro ty aktivní stránky, které reálně existují. A je nějaký nástroj, který používáš, aby si zkontroloval, či web má aktivní stránky? Spíš, že si tam nejsou pokažené odkazy. Můžeme použít, a zaprvé už jsme se bavili o Search konzoli googlácké, která v podstatě tohle ukazuje. Další věc je vlastně ta aplikace v Mergádu Seznam Index Checker, kde taky vlastně tahá ze seznamu ty údaje o nefunkčních stránkách. A pak můžete použít třeba nějaký další specializovaný nástroje, třeba typicky Screaming Frog, který vlastně má taky svýho robota. Zadatelem může chcete projít nějaký web a on vlastně prochází všechny odkazy, všechny ty cesty a snaží se najít veškerý obsah toho webu a v tom nachází mimo jiné i ty nefunkční odkazy, které v podstatě stěžují práci těm vyhledávačům a i uživatelům vlastně. Na co se můžeme těšit na budouce? Příště si projdeme
ještě vlastně nějaké věci, co se s tím vyhledáváním dají dělat, jak třeba zjistit, jaký slova jsou jak hledaný, na který slova se třeba zaměřit, když třeba tvoříte nové stránky na tom webu, by se získali z návštěvnosti a zároveň třeba to nebyla taková velká konkurence a podobné věci. Tak já se budem těšit a vidíme se na budoucí.